dneska minus 8 stupňů a nastartujeme si tady snowmobil. Ještě vepřed mám jeden a uvidíme si na starte hned na první. Co myslíte? Na první, na druhý? Moc velká zima na tuto, ty vole, minus 8 stupňů a necítím ruce. To prostě nejde v takovýhle zimě, pokud nejste oblečený, ty vole, jak na Sibiř. Nejde to. Tak jo, teďko bych chtěl probrat pár otázek, který mám tady na Instagram, co jste se mě zeptali. A pak bych chtěl probrat jedno takový větší téma. Nevím, jak to teď máš, ale v Americe žiješ, nebo si tam jen dočasně? Ale já jsem dodělal střední školu v Česku, a pak jsem si řekl, že bych to zkusil tady, jaký je tady život a jaký je to tady žít. No a tak jsem se sem odstěhoval, můj otec tady koupil barák v lednu 2020, a takže bydlíme ve svým a jako asi pohodě podmínky na to jako žít tady, nemusím platit nájem a taky píčoviny. Takže proč to neskusit, no. Hned třetí den jsem si našel tady práci a jedem bomby. Chodíš v Americe do skateparku? Hele, je nej na to tolik čas? Protože furt pracuju, nebo ne furt, ale víceméně dost z mýho času, tak furt jen pracuju. A teďko je tady zima, že? Takže na to není úplně, nejsou na to úplně vhodné podmínky. A hlavně teďko všude sníh, takže to moc nejde. Ale jakmile to půjde, tak zase začnu chodit. Ale už jsem byl v parku asi 3-4krát. Našel jsem si tady kamaráda, co jezdí na skateu. A tak spolu šredíme, co to jde. Nebo já teda moc ne, on jo. A parky nejsou jako tady špatný. Typický americký jídlo. Hele, typický americký jídlo bych to viděl asi na hamburger, anebo hot dog nějakej. Ty hamburgery, když najdete místo, kde to dělají, kde ty hamburgery mají fakt dobrý, tak je to jako bombový, fakt že jo. Je tady jeden fast food, jmenuje se Five Guys, myslím si, že je z Kalifornie, v Kalifornii byl založený. A teď už je víceméně po celé Americe, tam dělají domácí hranolky a dají vám jich milion, prostě úplně neskutečně moc. Za tu cenu si myslím, že to je dobrý. A za ten hamburger zaplatíte cca $8. Ale ten hamburger je prostě bombovej, takže až někdy někdo z vás, kdybyste letěli do Ameriky, jak rozhodně zastavte ve Five Guys. Nebudete zklamáni. Oblíbený místo v Americe. Hele, nevím, byl jsem ve víc jak 30 státech z 50, což je víc jak polovina. A úplně jako nejvíc nejoblíbenější místo jsem si nenašel, protože všude to je hezký a myslím si, že všechno má něco a všechno má nějaký protiklady a nějaký klady, že jo. Takže, ale hodně se mi líbilo buď v Kalifornii nebo na Floridě, kde je prostě teplo a zimu tam fakt zažijou jednou za několik hodně let, takže si myslím, že tam by se mi líbilo. A nebo taky hodně dobrý stát, který se mi líbí, je Utah a tam je hrozně moc. Tam jsou prostě hory, skvělé podmínky na snowboarding a je tam prostě úplně krásný. Pak tu mám otázku, je to v Americe na princip filmu nebo je to úplně něco jiného? Na tohle se ptá hodně lidí a já na to úplně nemím odpovědět, protože hodně věcí je na princip filmu, ale jako kdyby ne. Takže třeba školy jsou jako kdyby na princip filmu, ale není to úplně jako to samý prostě. Tak asi všichni víme, že do filmu prostě lidi investují strašně peněz, aby to vypadalo prostě skvěle.
Takže všechno má asi svoje určitý klady a protiklady. Je tu levnější Jack? Není, je to tak stejný. Jaký největší rozdíly vidíš mezi jídlem v Americe a v Česku? Hele, tak tady v Americe je strašně jídla hrozně sladkýho. Prostě lidi, nevím proč, ale do všeho dávají hrozně cukru. Takže proto asi je většina lidí taky takhle tlustých tady. Ale neříkám, že všichni, taky jsou lidi, já si myslím, že ta obezita, to je tak nějak asi po celém světě, všude jsou lidi tlustí, všude jsou hubený. A v té Americe hodně tlustých, protože právě jí všude ten cukr a do všeho cpou ten cukr. Ale vím, že třeba hrozně Američanům pijou vodu, fakt jako furt pijou vodu, což si myslím, že v Čechách taky pije hodně lidí vodu, ale v Americe fakt pije víc lidí vodu, se mi zdá, na jako každý den prostě furt vidíš, že mají v ruce vodu. No a teď ta největší otázka, která vás asi zajímá všechny. Řeší tam v Americe covid nebo ho mají u prdela? Jak bych začal? Tak třeba v Česku, jo? Si myslím, že všude budou lidi, kteří to řeší hodně a mají z toho prostě respekt a bojí se toho. A pak si myslím, že jsou lidi všude, kde ten covid jako ví, že je covid a ví, že to je prostě umírají na to lidi, ale neřeší to. Což jsem třeba já. Jakoby chápu, jsou lidi, kteří na to umírají, ale já osobně to tolik neřeším, jako masku, jako roušku třeba do krámu vemu si, ale osobně to tolik neřeším, ale taky si myslím, že to bude tím, že jsem mladší a ty starší lidi to asi vnímají jinak. Nevím, respektuju to, ale já to tolik neřeším. Ale jednu dobrou věc, kterou tady jako v Americe mají s tím covidem oproti Česku, že třeba v Česku všechno zavírají, pak to hned zase otevřou, pak to zase zavřou a to je takový koloběh, který furt takhle se opakuje. No a tady v Americe vlastně nic nezavírají, nic neotevírají, mají to v jednom stádiu a furt to takhle mají, což se mi líbí. Takže třeba roušky se nosí do krámu, na benzíny, prostě do všech uzavřených prostorů, do společnosti se nosí roušky. Ale všechny krámy jsou otevřený. Mají i veřejný bruslení mají otevřený, třeba jeden stadion mají otevřený. Nebo kino teda úplně si nejsem jistý, kino mají podle mě zavřený. Ale zase, jak říkám, neotevírají, nezavírají, mají to prostě zavřený a hotovo. No a taky tady v Americe hrozně se hraje na vládu. Takže tak je, co vláda, podle, tady v Americe ta vláda si s tím covidem hrozně hraje. Využívají toho, že je covid, ty lidi hrozně manipulujou a to si myslím, že takhle i jako, já nevím, je zatím hrozně jako teorií, co si lidi myslí, každý si myslí něco jiného. A covid je takový téma, který asi si myslím, že z nás nikdo úplně neví do detailu, proč a jak a tak. No a tím bych vlastně uzavřel téma covid. No a ve výsledku to lidi teda řeší, ale zároveň nějaký lidi to mají uprdele. A všechno je v jednom stádiu a nezavírají to, neotevírají a takhle cyklus jako v Česku. No a třeba děti nebo studenti chodí do školy a mají na výběr oproti Česku třeba, kde ten výběr není, ale ty studenti musí být přísně jenom na, že se nechodí do školy a nebo zrovna když se vláda třeba nerozhodne, ale prostě nechodí se do školy a jsou jenom online výuky. A tady v Americe mají vlastně studenti a rodiče na výběr, jestli ty studenti půjdou do školy, anebo jestli budou doma a budou chodit na online výuky, anebo si to můžou ještě rozdělit, že nějaký dny budou online výuky a nějaký dny v týdnu budou chodit do školy. Třeba jeden den v týdnu půjdou do školy a zbytek jenom online. Takže tohle oni si můžou takhle rozdělit a tím pádem v té škole není plný počet, ale třeba jenom čtvrtka lidí nebo půlka lidí té školy. Což si myslím, že je taky docela dobrý, protože ti, co to potřebují nebo chtějí chodit do té školy, aby se to naučili, nebo prostě potřebují, aby se to naučili takhle, tak vlastně mají tam tu možnost, že můžou. S tím, že mají vlastně roušku a měří vám každý ráno teploty a nesmíte mít symptomy. A tím bych vlastně uzavřel tohle velký téma covid, protože víc už vám o tom asi neřeknu a říkám, každý má na to jiný názor, takže doufám, že jsem vám můj názor líbil. Jinak, jestli vás zajímají další otázky nějaký, který jsem tady v tom videu nebo v jiném videu ještě neřekl, tak to napište do komentářů, nebo na mým Instagramu, nebo mě sledujte na Instagramu, kde vlastně sdílím vlastně tak nějak, co v tom průběhu dne dělám. A občas tam vlastně dám i na stories, že se mě můžete zeptat na nějaké otázky, co se týče Ameriky a tak dále. Nebo kdyby vás zajímalo nějaký téma, na který bych mohl natočit video, tak mi to dejte do komentářů. Nezapomeň dát odběr a like. Tak zase u dalšího videa. Zdar. Fašku má díru tady, já jsem se teď polil do píči. Úplně všude ta voda je.